co hodnotí zápas Česká Lípa Tatran. Pro vás nakonec zlatý postup ve 4 zápasech, jak jste to udělal? Tak abych to shrnul celou tu sérii, tak první 2 zápasy od nás byly ze začátku vlažný. A myslím si, že jsme přijeli s tím, že si to chceme od začátku pohlídat, aby jsme Lípě nedali šanci, a to se nám povedlo, takže jsme to zfoukli takhle na 4 zápasy a jsme za to nesmírně rádi. A šance na obhajobu titulu, že už máte v hlavách semifinále nějakým způsobem? Tak určitě už teďka to je řeší se to v plném proudu a připravujeme se na soupeře, uvidíme, koho zvolíme, a chceme určitě vydat ze sebe to nejlepší, aby jsme postoupili do finálu. Tak gratuluju a přeju vám hodně štěstí. Děkujem. Daniel Junko, nejlepší hráč České Lípy, hodnotí zápas. Byl to takový zápas, který víceméně skoro až byl rozhodnutý před zápasem. Dá se říct, že Tatran už tak nějak viděl, že ten zápas vyhraje. Jaký to bylo pro tebe, to pro brankáře? Pro mě to byl zápas jako každý jiný. Šlo vlastně o to, jestli s nima chytíme začátek. Ta první třetina nám sice jako trošku utekla. A pak už jsme to nestihli dohnat, ale jinak ten zápas byl jako dobrý. Zachytat si čtvrtfinále playoff, to asi musí být velký sen brankáře. Jako malý bych nečekal, že budu chytat čtvrtfinále playoff. Ještě ne za Lípu. A jako mám radost z toho. Ty jsi vlastně v sezóně dokázal porazit Tatran Střešovice, byl jsi bráně, v době Česká Lípa porazila Tatran Střešovice. Jak ten zápas vzpomínáš? Asi nejlepší zápas, který jsem kdy mohl koukat v brankoviště a zažít to. Myslím si, že to byl jako celkově úspěch i tato sezóna. Je to asi motivace do další práce, té další sezóny, protože obhájit to 8. místo bude nesmírně těžké. To určitě, doufám, že jsem se doteďka v tom týmu tak jako zatím hledal. Myslím si, že tohle sezónou jsem ukázal, že se mnou můžou počítat a že zachytám tak, jak nejlíp můžu. Tak děkuju a se ti daří dál. Děkuju.